My se tady setkáváme na debatním večeru, který dneska je věnován tematice konspiračních teorií, což je i téma úplně prvního čísla Revue Academics, která vychází ve spolupráci nebo v rámci nějakého partnerství s Technickou univerzitou v Liberci. Technická univerzita v Liberci podporuje také tyhle ty večery, které mají přibližně měsíční periodicitu. Začali jsme v prosinci s Václavem Bělohradským, takže už je to čtvrtá diskuze. Do té podpory se zapojil Liberecký kraj, za což moc děkujeme vlastně hlavně paní náměstkyni hejtmana Květě Vinklátové. Od příštího měsíce nás podpoří i Státní fond kultury, takže ta podpora se postupně rozšiřuje i mimo pouze Technickou univerzitu a tady Martina Friče. Tak a Co se týče toho dnešního večera, tak bych chtěl především přivítat naše hosty. Je to Marie Heřmanová po mé pravici a po mé levici David Václavík. Já je potom představím ještě za chvíli blíže, protože nejprve asi by stálo za to říct něco o tom časopisu, protože dneska by tady měl proběhnout na konci tohoto dnešního setkání křest prvního čísla. A potom vlastně po tady tomhletom představení časopisu dojde k diskuzi o konspiračních teoriích. Bude samozřejmě prostor taky pro to, abyste položili své vlastní otázky a nakonec teda bychom to pokřtili a přesunuli se třeba, pokud budete mít čas, ještě někam jinam, protože nemáme tolik skleniček abychom, a tolik vína, abychom vás mohli třeba pohostit nebo si připít se všemi tady v tomhletom sále, takže se když tak přesuneme potom někam jinam. Tak dobrá, tolik ke struktuře. A my jsme původně měli plán vydávat něco takovéhleho, to byl úplně prvotní záměr. A musíte usoudit sami, že když se s tímhletím stoupnete do naplněné tramvaje, anebo jedete v autobusech do Liberce z Prahy, ti z vás, kteří jezdí, tak ví, že jako by si v tomhletom moc nepočetli. Takže to měla být ta moje divadelní jako vsuvka, ale nepřichystal jsem si ji, takže jakože jste to neviděli, ale z kapsy můžete vytáhnout tuhletu podobu naší Revue Academics. Je to opravdu horký výtisk, protože v 17.40 nebo 45 dorazil do Liberce díky tomu autobusu, který jezdí z Prahy. Já vám tady pošlu, abyste se mohli během večera podívat, ale ty výtisky prosím vrátit. Ty nejsou ani finální, ani nejsou po závěrečných korekturách, tak se prosím podívejte, jaký ten obsah nabízíme a třeba vás to bude inspirovat i k tomu, abyste si toto, nejen toto první číslo, ale celý první ročník, který bude obsahovat, vlastně po dvou měsících budou vycházet další čísla. Nejenom v této podobě navíc, protože třetí číslo chystá ateliér písma a typografie Umprum, takže se zapojou i další instituce. O podpoře teď jednáme s Vysokou školou chemickou, technologickou, která taky se zapojí do přípravy třetího čísla, takže těch partnerů opravdu přibývá. Takže bych jim chtěl všem poděkovat. Tak, pokud jsme ještě u toho děkování, tak bych ještě určitě měl zmínit Dipositive Studio, kteří stojí za tady touhletou krásnou grafikou, sazbou a vlastně celým převedením toho časopisu i do tisku, a taky grafice a ilustrátorce Martině Kupsové a potom všem těm podporovatelům, kteří vlastně stáli u toho zrodu, který byl velmi divoký. Kdy jsme jeden večer vymysleli název a asi za několik dalších večerů jsme měli podat žádost na Ministerstvo kultury, ve které jsme měli prezentovat tady tenhle ten svůj nápad. Za tady tímhletím nápadem vlastně kromě mě a za jeho realizací stojí také zde i přítomní třeba Ondřej Michal, David Svoboda, z Pražáku potom Antonín Handel, potom tajemné postavy s pseudonymy Mikuláš Sauer, Petra Makovcová a Herbín, potom Alena Čechová určitě z Liberce
A abych nezapomněl třeba z naší katedry, pardon, velkou podporu měl, nebo velkou podporu nám dal pan Milan Exner, docent Milan Exner. Takže to je spousta jako lidí, kteří vlastně zatím stojí. Je to dvouměsíční, jak už jsem říkal, a ten žánr, na který se zaměřujeme, je esej, což je náročnější čtivo, delší čtivo, ale zároveň čtivo, které obsahuje nějakou snahu o popularizaci těch vědeckých výstupů napříč disciplínami od společenských po technické obory a nechybí tam ani krásná literatura a podobně. Od druhého čísla se můžete těšit na to, že hlavní rubrika bude opravdu diskuzní, stejně jako tenhle ten diskuzní večer. A hlavní esej nám dodal Jacques Rupnik a bude vlastně k jeho eseji několik komentářů a reakcí, takže opravdu vás čeká i od druhého čísla diskuze. Teď je to několik tematicky laděných esejů, volně postavených, anebo recenzní esejistika. Tak dobrá, já bych asi tohleto povídání v tuhletu chvíli o Academics ukončil, ještě se k němu vrátím posléze. A mám na vás jeden dotaz. Byl někdo z vás ve Finsku? Je tady někdo, kdo byl ve Finsku? Tady zrovna dva vedle mě. Tři z celého sálu. Není vám to trochu podezřelé? Jak píše David Anthony Procházka v jedné glose v Academics, můžete se podívat, Finsko totiž neexistuje podle mnohých konspiračních teorií. A není se co divit, že když položíte tuto otázku, tak se takřka nikdo nehlásí. A shodou okolností dva hosté, které jsem tady pozval k vyprávění konspiračních teorií. Není to nějaké jako zajímavé? Není zajímavé, že Akademie věd vydala první číslo v tomto svém ročníku na téma konspirace stejně jako my? Můžeme z toho vyvozovat určitě spoustu zajímavých věcí, kterým se věnují naše články, jako třeba Filip Tvrdý otevírá svůj esej takovým tím konspiračním tématem, když vidíte ty bílé pruhy prostě za letadly, že jsou to nějaké americké rozprašovače, které nás chemicky vlastně napadají naše mozky a tím pádem způsobují kdo ví co. Takže naše dnešní téma je asi jasně uvedeno. Já bych ještě rád představil teda hosty. Marie Heřmanová je antropoložka ze Sociologického ústavu Akademie věd. Její výzkumy se zaměřují na sociální sítě a na to vlastně, jak se jimi šíří konspirační teorie, ale možná ne úplně takové, jenom které jsem říkal, ale vlastně i se zaměřuje na tu cestu, jak se třeba dostávají ty konspirační teorie skrze lidi, kteří sdílí nějaký alternativní pohled na svět, snaží se hledat nějakou svoji spiritualitu a tak dále a narazí taky na konspirace a dále šíří. Zabývá se ale mimo jiné i genderovými nerovnostmi v souvislosti s tím virtuálním prostředím a tak dále. A je to vedle toho, že je akademička, tak je také publicistka, příležitostná, ale já si myslím, že těch příležitostí je docela dost, takže to příležitost bych možná ani nepoužil a i proto má jeden z těch hlavních esejů, rozhodně bych řekl, které naleznete v tom prvním čísle. No a po mé levici je, jak už jsem říkal, David Václavík, což je vedoucí katedry filozofie zde z Technické univerzity v Liberci, který se věnuje fenoménu bezvědectví v současnosti asi nejvíc. To jsem našel na Wikipedii. Přestože je to můj vedoucí, tak jsem si v rychlosti podíval i tam, přiznám se, tak zajímalo mě, co se píše jenom tam. Nejenom tam, ale i tam. A ty jsem se do toho pěkně zamotal. Takže radši rychle o tom ať pryč. Je to taky bývalý vedoucí ústavu religionistiky a ve svém textu, který pro nás taky napsal, se zabývá něčím, co my jsme vlastně zařadili do takového jako podtématu, což jsou v podstatě hledání nějakých, možná bychom mohli říct, kořenů konspiračních teorií. A k tomu se určitě během debaty dostaneme. A já už rychle končím, protože bych chtěl věnovat taky ten prostor na dotazy vám, takže se budu snažit být co nejstručnější, položit jen pár dotazů, abyste měli možnost ptát se na to, co zajímá vás. Takže první otázka bude směřovat k Marii, protože když se řeknou konspirační teorie, tak je to taková jako líbivá nálepka.
Ale kdy vlastně můžeme nějaké tvrzení, nějaké výroky za ty konspirační teorie prohlásit, jaké jsou jejich typické vlastnosti, znaky a dá se to vůbec jako jednoduše definovat? Jo, za prvý děkuju moc za to skvělé přivítání a za celý divadelní výstup. Já jsem ho ocenila i s tou improvizovanou částí, takže děkuju moc a jsem ráda, že tady dneska můžu bejt. A na tu první otázku, já si myslím, že bychom na ní rozhodně měli s kolegou Václavíkem odpovědět oba, protože třeba ten religionistický pohled bude určitě úplně jiný než ten můj. A můj pohled na to je, že ta konspirační teorie se opravdu nějak jako funkčně vymezit nedá. Já tím, že jsem antropoložka, tak mě zajímají hlavně ty jednotliví lidé a třeba jejich motivace, ty konspirační teorie a ještě mnohem teda radši používám slovo konspirační narrativ, i když to nezní tak pěkně, protože si myslím, že teorie je trochu něco jiného, než to, co nabízí ty konspirační narrativy. Ale mám pocit, že ta hranice mezi tím, co za to můžeme označit a co za to nemůžeme označit, je vlastně hrozně taková rozmlžená a je hrozně moc pohyblivá. Je pohyblivá třeba proto, že věci, které jsme dlouho označovali za konspirační narrativy, se nakonec ukázaly jako docela dobrý popis reality třeba. To se stalo v minulosti už několikrát, stalo se to nedávno i třeba s některými narrativy, které se týkaly konkrétně COVID-19, tak tam se třeba to prostředí pořád měnilo, informace, které byly označované za konspirační narrativy, se nakonec ukázaly vlastně jako předmět třeba nějaké seriózní investigativní žurnalistiky, která je potvrdila. To myslím byl konkrétně třeba příklad té takzvané lab leak theory, kterou si možná pamatujete, teda vznik toho viru v laboratoři. Tak to je jakoby jeden příklad. A druhý příklad, proč si myslím, že to nejde úplně vymezit, je, že ty lidi, který já studuju, tak oni sami sebe neoznačují určitě za konspirační teoretiky, ani za konspiracisty, ani ten obsah, který šíří, tak oni ho tak prostě nevnímají a neoznačují. Takže je to zase otázka, jako kdo se na to dívá a kdo to označení používá a každý ho používá nějak jinak. A myslím si, že ten, jako ta definice, kterou já mám třeba z literatury a literatura, která já používám, se zase týká hlavně třeba těch obsahů na sociálních sítích, tak se tam dá nějak vymezit, co je to dezinformace, co je to mizinformace, co je to konspirační teorie. Konspirační teorie by se podle tady té jako akademické literatury třeba odlišila od té dezinformace tím, že tam je ten prvek toho, to je jakoby organizované nad vlády, nad světem a vlastně ta jakoby nedůvěra v ten světový systém a zároveň jakoby vysvětlování toho stavu světa skrz teda nějakou skrytou přítomnost a tahání za nitky ze strany nějakých elit a ty elity můžou být americký prezident, nebo to může být Evropská unie, nebo to může být George Soros, nebo to můžou být mimozemštěni, to už je vlastně potom jedno. Ale zároveň si myslím, že i tohle je vlastně hrozně tenký led, protože pak se můžeme prostě bavit jenom třeba se spoustou lidí z levicové politické scény, kteří vlastně taky budou říkat, že tenhle svět jako ovládá hrstka korporací a neoznačujeme to za konspirační teorii, označujeme to za prostě legitimní politický názor, který v té debatě docela často zaznívá. Takže to asi není úplně uspokojivá odpověď, ale nemám lepší. Pro mě vlastně asi ano, ale než předám slovo Davidovi a vlastně, aby zpracoval jak tvůj dotaz, tak můj následující, tak bych se tě ještě zeptal, nebo jestli by nám mohla trochu víc jako prezentovat vlastně, čím se ve své práci teď aktuálně jako zabýváš v souvislosti s konspiračními teoriemi. Mohla, určitě. Já jsem se těmi konspiračními teoriemi původně zabývat nechtěla, ale já zkoumám teda český virtuální prostor, české sociální sítě a chtěla jsem zkoumat české takzvané influencerky, asi je všichni znáte a víte, co to je, protože mě prostě zajímalo, jakým způsobem se vlastně v tom virtuálním prostoru vytváří nějaký úplně nový typ autorit a proč těmhle lidem důvěřujeme, nedůvěřujeme, jak oni sami třeba o té svojí autoritě přemýšlí. Ale protože ten můj výzkumný projekt začal ve chvíli, kdy začala pandemie, tak v podstatě třeba ty lidi, kteří se nějakým způsobem věnovali prezentaci nějakého lifestylu, tak náš lifestyle všech nás přes noc bylo prostě sedět doma v obýváku. Takže oni se s tím museli nějak vyrovnávat a mně vlastně přišlo zajímavé hrozně sledovat jakoby v reálném čase to, jak se třeba ten obsah těch různých profilů na Instagramu mění a jakým způsobem do toho vstupuje vlastně nějaká politika skrz právě to téma toho covidu, později ještě mnohem výrazněji skrze téma očkování, to si myslím, že byl takový hodně výrazný zlom.
A vlastně mi přišlo hrozně zajímavé sledovat, jak spousta lidí, kteří měli postavenou kariéru na tom, že se vyjadřují k nějakým lifestyleovým věcem, nebo že doporučují dovolené, nebo že komentují, kde mají dobré kafe, případně se třeba vyjadřují k výchově dětí, tak najednou vlastně si vybudovali během několika měsíců v podstatě pozici politické autority a začali šířit něco, co by se dalo označit jako poměrně radikální politické narrativy a něco, co by se určitě dalo podle mnoha různých definic označit jako konspirační narrativy. Konkrétně třeba ten, že vlastně celý COVID je nějaká jako uměle vyrobená politická událost, která slouží těm elitám, ať už je to naše vláda, nebo ať už je to teda ještě nějaká jako skrytá elita zatím, tak která vlastně slouží k tomu, aby jsme přišli o naše občanské svobody a aby jsme vlastně byli nějak jako ovládáni skrz ten strach. Takže proto jsem se vlastně začala zabývat tím jakoby vymezením těch konspiračních teorií ze spoda od těch jednotlivých lidí, proč jim tohle začalo dávat smysl, jakým způsobem s tím zacházejí a jakým způsobem to dál šíří a proč to třeba specificky rezonuje právě mezi těmi ženami, matkami na Instagramu. Já myslím, že se k ním určitě vrátíme a hned bych měl nějaké otázky, ale dal bych prostor teď, přece jenom bych jako dopověděl vlastně tu první část a dal bych prostor Davidovi, aby prezentoval vlastně jeho verzi toho, jestli můžeme nějaké tvrzení nebo podle jakých znaků označíme něco za konspirační teorie nebo narrativy a jaký je jejich vlastně religiózní rozměr, který ty si třeba nebo tomuhle religióznímu rozměru se věnoval ve svém eseji pro Academics. Jo. Já myslím, že ty podstatné věci tady asi zazněly. Já bych možná k tomu dodal jednu věc, že on vlastně ten fenomén, který my označujeme jako konspirační teorie, tak viděno z dnešní perspektivy, jak už tady někdy zaznělo, je starý jako lidstvo samo, ale ve skutečnosti to je vlastně novověká záležitost. Protože spousta těch věcí, které my považujeme za, jak bylo řečeno, konspirační narrativy, byly vlastně ve své době vnímány jako naprosto absolutní pravda, se kterou se nepolemizovalo. Já jsem jako religionista, můžu vám říct, že přečtete-li si jakýkoliv posvátný text, tak v něm najdete mraky konspiračních teorií. Jo, už s ohledem na to, jak třeba, nevím, jedno náboženství vnímá jinověrce, co jim všechno jako přisuzuje, tak z toho dnešního pohledu by to jednoznačně bylo vnímáno jako konspirační teorie. Jedna z knih, která je plná konspiračních teorií, se jmenuje Bible. A najdete je tam skutečně jako v mnoha ohledech, ale je to konspirační teorie viděno z naší perspektivy. A to je jedna věc. Druhá věc, on to říkal vlastně Michal, když to představoval, ona ta konspirační teorie je dneska taková jako trošku nálepka, jo, která je hrozně problematická v tom, že my používáme trošku bez ladu a skladu, jednak abychom častokrát označili nějaký názor, se kterým nesouhlasíme, tak je to konspirační teorie. Jednak názor, který je vlastně falešný, ale nemusí být konspirační teorií. Je to prostě jenom nesmysl, nebo je to jenom prostě jako něco nepravdivého. Takže i tady s tím si musíme dát trošku pozor. Ono je zajímavé to samotné slovo konspirace, protože to doslova vlastně znamená dýchání spolu. A původně to bylo vlastně jako označení někoho, kdo má k sobě velmi blízko nějaké skupiny lidí, kteří se snaží dělat něco dohromady, pak se to začalo vlastně vnímat jako ekvivalent spiknutí. Ti, kteří dýchají spolu, tak chtějí dělat, jako jsou spolu hodně úzce spjatí a většinou chtějí dělat něco nekalýho. A od toho se vlastně odvozuje to, jak to vnímáme my dnes. K tomu religióznímu rozměru, pokud budeme za ty konspirační, a teď já už dojdu od těch narrativů k teoriím, protože za těma narrativama je častokrát spojena vlastně nějaká velmi specifická představa světa. Jo, který má, a religionisti mluví o tom, že náboženství je vlastně systém, ve kterém je přítomen něco, co by se dalo označit jako nadlidský činitel, což znamená, zpravidla znamená nějaká entita, bůh, polobůh, duch, něco. Může to být člověk, který je vlastně nadán nějakou velmi specifickou mocí. Já když čtu někdy názory na George Soroše, tak podle mě, jako jemu 2000 let, jako umí spoustu věcí, podle mě umí léčit, zabíjet pohledem a zlikvidovat jakýkoliv politický systém, který se mu jako zřídí. A tady z toho hlediska jako ty konspirační teorie opravdu začínají mít jistý religiózní rozměr v momentě, kdy se tam právě objeví ty jakoby vlastně nadhumánní činitele. My jsme se tady o tom trošku bavili před přednáškou, či se k tomu ještě dostaneme.
jestli chcete vidět, jak vlastně jako Petriho misku konspiračních teorií, a já jako religionista tenhle ten zdroj úplně miluju, tak je to Mimi Bazar. Tam se potkáváme, přesně. To je, jako musím říct, že já jsem se k němu dostal jako čerstvý otec před 15 lety, když to opravdu ještě fungovalo, že se tam vyměňovaly dupačky jako čárky a tak. Ale za těch 15 let se z toho stal vlastně jako podle mě jeden z nejvlivnějších ezoterických kanálů v České republice. A je to neuvěřitelný zdroj, protože tam to jako skvěle vidíte, jak se vlastně jako ta témata proměňovala. A jak se ještě budou proměňovat. Já jako očekávám, už se tam začíná objevovat, ale jako očekávám témata, která budou spojena třeba s ukrajinskými uprchlíky. A, jo, jak je to celý spiknutí a jak to vlastně jako reálně není a podobně. A, bude to jako zajímavý, ale tyhle ty reální kanály prostě jsou a tam teda jako vidíte tu diskuzi, jak se to vyvíjí. To je opravdu Petriho miska. Tak já myslím, že další otázka je zcela jasná. Ještě jsem zdravím teď svou sestru na jednu vesnici a položil bych otázku, jak takhle ta situace, která popsal vlastně David ohledně i Mimi Bazaru a tak podobně, souvisí s konspiračníma teoriema, jak se dostávají vlastně od biomatek, proto teda pozdrav mojí sestře, jak se dostávají ty konspirační teorie od biomatek potom do nějakého jako mainstreamu, do nějakého obecného prostoru a jak dojde k tomu, že lidé, kteří se zabývají o nějaké jako alternativní způsoby života, třeba o nějaké jako lesní školky, třeba o nějaký lifestyle nebo nějakou jako spiritualitu, přeberou k tomu i ty konspirační teorie, nebo jaké jsou ty příběhy ze spoda? No, já, jo, to je strašně jako dlouhá, komplexní, složitá otázka. Já jsem se ale jak se to stane? Jedna věc je, že ono to podle mě nefunguje úplně tak, že by se to z Mimi Bazaru šířilo do těch mainstreamových prostorů. Tam je zase zajímavé to sledovat. Spousta těch konspiračních teorií, nebo spousta, nějaká část jich vzniká určitým způsobem jakoby organicky, kdy to prostě vidíme, že to reaguje na nějakou aktuální situaci a že vždycky na té konspirační scéně, a to se dá krásně sledovat na těch sociálních sítích, vždycky na té konspirační scéně je pár lidí, kteří jako se toho velmi rychle chopí a kteří už mají jakoby nastavený ty svoje komunikační kanály. Ale většinou je to tak, že, a teď tady budu znít já sama, jako když říkám nějakou konspirační teorii, což je super, ale jako z těch dat se opravdu ukazuje, že většinou je zatím nějaká skupina, která má opravdu velmi jasný jakoby politický narativ, a v Česku to může být navázané na ruské dezinformační weby, ale zdaleka nejenom na ně. Chtěla bych jakoby upozornit, že to je vlastně malá část té skládačky, takže tam je někdo, kdo se toho chytí, kdo pravděpodobně tomu možná ani sám nevěří, prostě je to pro něj účinný nástroj politický propagace. A většinou to začíná na nějakých jako hodně okrajových, takových těch jako 8chanech a podivných prostě místech internetu. Je jasný, že to tam začíná, protože to jsou jakoby anonymní, nemoderovaný místa toho internetu. A tady z těch se to potom až většinou šíří do různých tady těch jakoby zájmových skupin, kam bych určitě zařadila i Mimi Bazar, ale zároveň takovýhle ty jakoby polouzavřený komunity, které ještě nejsou úplně v tom mainstreamu, protože ten Mimi Bazar je vlastně fakt jakoby svět sám pro sebe, který se nevždycky propojuje s tím zbytkem toho virtuálního prostoru, což má taky svůj důvod samozřejmě. Tak z toho se dostanou tady do vlastně těch jakoby zájmových skupin a až z těch skupin potom třeba prosáknou do toho našeho mainstreamového jako Facebooku a Twitteru a tam, kde jsme všichni a kde už to všichni vidíme, pak to přeberou novináři, začnou o tom nějakým způsobem mluvit, diskutovat, řešit teda, kde se to vzalo a proč to tak je. Vznikne nějaká většinou trochu jako panika společenská okolo toho. Pak se většinou stane to, že se to teda začne víc monitorovat. Nějakým způsobem třeba se začne tlačit i na ty provozovatele těch platform, oni začnou ten způsob hlídat, teda ten typ toho obsahu hlídat, omezovat. A tady z těch se to potom zase přesune do nějakých, buď těch prvních, kde to začalo, těch okrajových, anebo takových těch, které vznikají už vyloženě proto, aby jakoby přebírali ten banovaný obsah z těch mainstreamových platform. Takže typicky, co teď vidíme v Česku, co se zakáže na Facebooku, je druhý den na Telegramu vlastně. Takže vlastně ten ekosystém těch sítí takhle nějak podobně funguje. Ale proč se to uchytí třeba na tom Mimi Bazaru? A já si myslím, že ta odpověď, že jsme si trochu třeba sami odpověděli tím, že se tady tomu všichni smějem. Protože jedna věc je, že v tom
v tom virtuálním prostoru fakt existují docela velké ty genderové rozdíly. Že pro ženy vyjadřovat se k politickým tématům je v tom mainstreamovém prostoru fakt složité díky jedním z mnoha důvodů, proč to tak je, je třeba obrovské množství těch nenávistných projevů a hate speech, které obdrží. A všichni to asi víme, jak, s čím třeba bojují významné české političky a co se jim třeba na tom našem mainstreamovém Facebooku děje a co jim tam lidi píšou. Takže to je jedna věc. I z toho mého výzkumu spousta třeba těch influencerek opravdu udělala tu špatnou zkušenost tím, že se snažila třeba komentovat volby, vymezovat se proti Babišovi, nevím, v rámci nějakého opravdu jako úplně mainstreamového neškodného tématu, ale ty komentáře o tom, jako podívej se na sebe, máš na sobě bikiny, co tady chceš prostě komentovat politiku, přijdou úplně okamžitě přijde nějaká jakoby sexualizace a většinou přijdou i nějaký ty výhrušky. Takže to, že se vytváří nějaký vlastně jakoby polouzavřený prostory, kde ty ženy si diskutujou sami mezi sebou, cítí se tam vlastně nějakým způsobem bezpečně, cítí se tam, že se můžou jakoby vymezit tady vůči tomu mainstreamovému prostoru, který jim do jisté míry nedává šanci, tak je v podstatě trochu jakoby logická reakce třeba právě na to, že ty nerovnosti existují a že je nikdo nějakým způsobem neřeší, nikdo se tím třeba nezabývá, že jo, úplně nějak jako vážně tím šířením toho hate speeche, už vůbec ne třeba na Instagramu a vůči jako ženám, které tam prostě třeba diskutují o mateřství. Takže to, že se vytvářejí tady ty takové fakt potom jakoby polouzavřené, někdy úplně uzavřené komunity, které potom i jakoby unikají z toho mainstreamového diskurzu a které jsou pak úplně neregulované a my už vůbec nevíme, co se v nich děje a ty lidi se tam navzájem utvrzují v těch svých názorech a utvrzují se vůči tomu, že ten svět je jakoby nepřijal a nechápe ty jejich problémy, tak pro mě to vysvětlení, to, co já jsem schopná sledovat vlastně ze spoda, tak je hlavně v tomhle. A třeba ta diskuze o tom očkování byla fakt výborným příkladem toho, protože spousta těch, je to téma, které třeba v rodinách to zdraví většinou řeší ty ženy. Takže je to téma, ke kterému oni se cítí, že se prostě mají vyjadřovat, že je to nějaké téma, skrz které oni nějakým způsobem můžou do té politické debaty vstupovat. Jedno z mála témat. Ale zároveň že jo, komunikace ze strany státu všichni víme, jaká byla, takže tam vzniklo i nějaké zmatení na třeba straně té mainstreamové společnosti a zároveň ta diskuse se velmi rychle jakoby vyhrotila a velmi rychle vlastně ta potřeba jako mít ten bezpečný prostor, kde pokládám ty otázky a kde prostě teda se můžu zeptat, tak co, tak budou z toho ty děti autistický nebo ne a teď se se mnou o tom někdo začne bavit a bude brát vážně tu moji obavu a nebude se mi rovnou smát, tak ta potřeba tam prostě byla jako přes noc se vlastně hrozně posílila, tudíž se... A tam už potom se není co divit tomu, že ty konspirační narrativy tam prostě kvetou, protože tam vlastně mají úplně jakoby ideální prostor, mají tam lidi, kteří se cítí nějakým způsobem už jako vyřazení z té většinové společnosti, cítí se, že ta neposlouchá ty jejich obavy, cítí se, že na ně třeba občas i ta společnost útočí a zároveň se cítí jako ochránci třeba těch dětí, ochránci nějaké budoucnosti, mají prostě opravdu nějaký důvod se k těm věcem vyjadřovat, proč to nenechat být, protože třeba jde o ty jejich děti. Tak to byla dlouhá, komplikovaná odpověď na komplikovanou otázku. Moc krát děkuji. A možná přijde ještě komplikovanější otázka, i když nebude tak jako zmatečně složitá s odbočkami k mé rodině, ale já to začnu, abych zase se vrátil k tomuhle čtení a k sociologovi Jaromíru Volkovi, který nám napsal taky text a píše: nikdy jsme nebyli racionální, a to ani tehdy, když jsme se snažili být moderní. Můžeme parafrázovat Bruna Latoura. A tady tenhle ten výrok ve mně vlastně vzbuzuje nějakou jako otázku, jak je to s těmi kořeny konspiračních teorií. Je to tak, že dnešní situace je jako velmi odlišná od toho, že žijeme v nějakém věku, dejme tomu dezinformací, dezinterpretací, nebo když se podíváme do historie, tak můžeme sledovat tu historii těch konspiračních teorií v minulosti a ty znaky se opakujou, tak jako trošku jako naznačuje tenhle ten slogan, nebo kde a v čem hledat kořeny konspiračních teorií? Určitě ty konspirační teorie, tak jak je vnímáme my dnes, existovaly vždycky. Jo? A oni se akorát šířili jinak, měli jiný vliv, fungovali možná v nějakých jiných prostředích, ale
Já bych se možná trošku vrátil k té diskuzi, která tady zazněla. Já myslím, že tam spousta věcí se vlastně jaksi propojí. Asi první věc, kterou já bych rád tady řekl, je, že ono to není tak, že ti diskutující, nebo v tomhle případě ty diskutující na těch fórech jsou lidi z okraje společnosti. Ta představa lidí, kteří stojí za konspiračními teoriemi vlastně jako jakýchsi frustrantů a lidí na okraji, je naprosto scestná. Velmi často to jsou lidé, a u těch matek na to mi vyvazaru je to typické, to jsou ženy, které jsou vlastně relativně vzdělané. Ano. Jsou to ženy, které jsou vlastně relativně slušně sociálně zajištěné, nejsou z okraje společnosti. A jsou to lidé, kteří jsou aktivní, ve smyslu, že vlastně jako vyhledávají, mají zájem o děti, mají prostě jako zájem o ty věci, které se dějou kolem. Ale ten problém, který je, že oni z nějakého důvodu, a nemusí to vůbec začít nějakou konspirační teorií nebo nějakým duchovním střetem, ale oni najednou narazí na realitu, která jim nevyhovuje, která vlastně z jejich pohledu je nějakým způsobem jako podezřela. Typické je to u toho očkování. Jo? Ono má jako častokrát taková ta představa, že vlastně odmítači nebo odmítačky očkování, protože opravdu to jsou většinou ženy a ten důvod tady zazněl, jsou vlastně jako hloupé ženy, které jako nevědí co a jak, ale to jsou většinou ženy, které nějak jako narazí na to, že jim třeba někdo z nějakého důvodu nevysvětlí proč, co a jak. A oni začnou dohledávat ty věci. A protože ale nemají třeba častokrát lékařské vzdělání, ale znají některé ty formální věci typu, tak tady je nějaká studie, která je v nějakém časopise, tak oni si vezmou tu slavnou studii z Lancetu, která teda nakonec byla vymazána, protože se ukázalo, že to je podvod, to už si nedohledají, ale pracují s ní a v ten moment máte nezaděláno, protože oni z hlediska formálního čtou lékařskou studii ve velmi prestižním časopise. Oni už nemusí vědět, že tam existuje nějaký proces stáhnutí té studie a odmítnutí té studie. Oni už nemusí vědět to, že i ten dotyčný člověk se vlastně přiznal, že to byl podvod. Takže to je jedna věc, kterou je tam potřeba jako říct. A co se týče vlastně tady těch věcí, jo, ty počátky těch konspiračních teorií, no ona většinou vlastně vzniká ve skupině nespokojených s něčím. Ale zároveň to musí být nespokojení, kteří jsou schopni akce. Nespokojený, který není schopný akce, je vlastně úplně v pohodě, ten není nebezpečný. Ale nebezpečný je ten, který je nespokojený a je schopen ty věci nějak jako propojovat. Což teda mimo jiné velmi často bývají právě lidé, kteří jsou vzdělaní. Ale, a teď tady se neustále mluví o mainstreamu, já bych tady spíš mluvil o nějakých mainstreamových institucích, protože vlastně ti lidé jsou svým způsobem součástí mainstreamu. Oni jsou součástí střední třídy. Oni mají nějaké vzdělání. Ale hledají vlastně jistou alternativu. A to, co se jako ukazuje, je skutečně to, že třeba velmi často ti lidé, a teď už to nemusí být pouze ženy, byť těch žen tam je vždycky v té religiozitě a spiritualitě výrazně více než mužů, tak ale vlastně oni obecně hledají nějaký jiný přístup ke světu. Takže hledají vlastně něco, co by bylo jiné. Ten svět vnímají častokrát jako, a teď já budu používat ty fráze, které asi mnoha z vás zná, jako takový ten mechanistický, jo, vlastně jako strašně technický, jo, strašně vlastně pragmatický a oni mají pocit, že tohle je špatná cesta, protože se někde zklamali. To je taková ta, mimo jiné, to je ta generace, která vlastně se zpravidla narodila kolem roku 89 a má nějaký rozčarování, jo, který... Protože tam byly nějaké očekávání, oni si nemůžou jako v pozovkách se s těmi věcmi vyrovnat, jako si vyrovnávají ty starší generace, si řeknou, jako bylo to hrozný, ale před rokem 89 to ještě bylo horší. Takže buďme rádi za to. Ale oni to prostě vnímají tak, že tady jako něco selhalo, mělo by se to dělat jinak. Samozřejmě tím, jak jsou vlastně velmi citliví a velmi vnímají, velmi aktivní, tak jako vidějí celou řadu problémů, vidějí ekologickou krizi, vidějí sociální nerovnosti. A to už jenom kousek tomu, abyste hledali alternativy. Na konspiračních teoriích je pak zajímavá jedna věc. Oni vlastně jsou neuvěřitelně logický. Mají jeden základní problém. Aby fungovali, musí všechny částečky zapadnout do sebe, což se nikdy nemůže stát. Jo, ale na první pohled to vlastně vypadá úplně logicky. Proč by to tak jako nemohlo být, pokud to teda není absurdní teorie typu plochá země, ale i tam už jsem viděl vysvětlení, že existuje fyzikální zákon, který nám teda jako mainstreamový fyzikové zatajují a ten zákon zní, že když dojdete na okraj, tak se zase objevíte na začátku. Čím se vysvětluje to, proč vlastně je to placatý, ale zároveň je to kulatý. Jo. Ale všechno to do sebe tak jakoby reálně zapadá. Jo. A tady z toho hlediska jako já bych opravdu velmi varoval před tím vnímat vlastně
ty konspirační teorie nebo narrativy a lidi kolem nich jako, jako opravdu lidi, kteří jsou úplně mimo, kteří jsou jako někde nějaký naprostý lůzři a jsou to nějaký iracionální a vlastně jako hysterický postavy. To tak rozhodně není. Já bych si dovolil předposlední otázku, nebo to nebude ani otázka, a protože bych nechal prostor zareagovat Marii Heřmanovou, protože si myslím, že krásně to na sebe navazuje. A potom bych položil poslední otázku pro oba hosty stejnou a potom už můžete konečně se dostat ke slovu vy a já potom si zase ten prostor uzmu až na konci u toho křtu časopisu a ještě vám povím pár informací. Takže myslím si, že je prostor, já vlastně jsem chtěl i navázat na Davida, ale myslím, že to představil to téma sám a že můžeš volně navázat. Mně právě přišlo skvělý navázat s tím, co si možná předtím k tomu směřoval v té předchozí otázce, už jsem to nedořekla. Tam je prostě skvělý ten termín konspiritualita, který já mám hrozně ráda, protože třeba to, co já teď sleduju na tom Instagramu, tak úplně krásně vlastně popisuje. Myslím si, že hezky popisuje i třeba části toho Mimibazaru. A právě to, co tady teďka zaznělo, tak to je přesně ono, že lidé, kteří nějakým způsobem tíhnou k nějaké alternativní formě spirituality, tak jsou lidé, kteří ve všem oni vlastně hledají alternativní vysvětlení vůči těm mainstreamovým. A to je vlastně nějaký jejich jako základní přístup ke světu. A zároveň ta alternativní spiritualita minimálně třeba v té současné podobě, nebo třeba to, čemu my říkáme wellness spiritualita, což je taková ta hodně jakoby komodifikovaná podoba toho prostě yoga, detoxy, krystaly a všechno okolo, tak ona vlastně vždycky vychází z toho, že ten člověk má nějakou jakoby kontrolu nad tím svým vlastním životem, že ten člověk se může té společnosti, že on vlastně může ty společenské procesy ovlivňovat. A je to přesně taková ta, ten přístup ke světu typu já nebudu nemocná, protože jsem se rozhodla, že nebudu nemocná, protože si prostě manifestuju to zdraví, protože se o sebe starám, protože nevím, piju zelený ječmen, to je jedno, asi těch cest je jakoby spoustu, ale já to mám pod kontrolou. Mně se nemůže stát, že dostanu covid, mně se nemůže stát, že dostanu rakovinu, protože já to mám pod kontrolou. A pokud by se to stalo, tak si to vysvětlím jako nějaké znamení zhora, se kterým zase já můžu jakoby spirituálně pracovat. Ale ten pocit té kontroly je tam vlastně velmi podstatný. A tady se to dá krásně napojit potom i na ty konspirační narrativy, které v podstatě taky slouží k tomu, aby těm lidem dodávali pocit nějakého toho jakoby probuzení se, kontroly nad tím životem, tím, že já jsem jako procitl na tu vyšší úroveň, chápu, jak to funguje, takže nejsem ta ovce, která prostě se tady nechá naočkovat a tak. A všichni už vlastně potom známe, jak se to jakoby projevuje v těch, to, co čteme třeba potom v těch komentářích, že, v těch diskuzích. A ten termín konspiritualita, který prostě je termín dvou amerických sociologů, asi 15 let starý, oni navíc ještě upozorňují na to, že tady to konspirituální hnutí, oni tvrdí, že vzniklo v podstatě s internetem, protože ten internet je ten, to, co umožnilo vlastně globálně propojit tady ty různé skupiny, které uvažují tady tím způsobem. Oni to pojmenovávají jako holistický způsob uvažování, který vždycky toho jednotlivce vlastně zasazuje nějak do toho celku a poskytuje mu vlastně nějaký ten nástroj, jak se k tomu celku jakoby vztahovat skrz nějaký ten pocit té kontroly. Takže to mě jenom přišlo vlastně zajímavé navázat na to, co tu padlo. Moc krát děkuji za odpověď. Já teda, jak jsem slíbil, položím poslední otázku, protože téma, které se dostalo i do tohohle prvního čísla, je otázka, jestli třeba zablokovat dezinformační weby, na kterých se i konspirační teorie objevují, jako se to stalo teď v souvislosti třeba s protiproudem a podobnými webovými stránkami. A František Novotný hledá vlastně v tomhletom prvním čísle na to odpověď skrze teorii mýtů a píše, že mezi folklorními příběhy a dezinformační propagandou je asi takový rozdíl jako mezi míchačkou na beton a salvovým raketometem. Jestli vás to zajímá víc, tak se dočtete v jeho textu. A dochází k té odpovědi, že by je zablokoval. My jsme diskuzní vlastně reví, takže necháváme prostor vícero vlastně názoru, ale snažíme se tu diskuzi nějakým způsobem usměrňovat. A i jeden z těch důvodů, nebo jeden z těch, jako tenhle ten text vlastně otevřel velké téma, kterému bychom se chtěli věnovat v pátém čísle, což je nějaká svoboda slova, její meze a podobně. A mě to vede teda k otázce,
Jak naložit s těmi konspiračními třeba weby, dezinformačními weby, jestli je zakázat, nebo podle libertariánů je nechat otevřené a ta svobodná diskuze je prostě odstraní tady tyhle ty pochybné třeba názory nebo problematické názory, nebo využít k tomu americké právo, které prostě, kde nejde čistě o obsah, ale o dopady těch slov, ne o samotný jejich jako nějaký jako význam nebo tvrzení. A protože jedním z těch témat, kterým se věnuje třeba David Václavík ve svém textu, je krize důvěry. A ve chvíli, kdy zakážeme ty dezinformační weby, není to jenom prohlubování vlastně třeba té krize důvěry a podpory toho, že ten alternativní způsob výkladu světa je ještě k tomu zakazován. A jak víme, tak zakázané jablko, shodou okolností, jedna ilustrace je i jablko, hned v úvodu, nejvíce chutná. Já bych třeba protiproud nezakázal, abych ho dával jako součást alternativních trestů. Jako, prostě jako lidi to měli číst povinně 6 hodin furt a myslím si, že by si pak rozmysleli dělat některé věci. Ale vážně, jednak ono to technicky vlastně možný není, protože, jak už tady zaznělo, to je, on je to takový trošku jako cedník. Zaděláte jednu díru a ona se objeví někde jinde. Takže je to vlastně taková trošku jako zbytečná záležitost, která si myslím, že vlastně ve svém důsledku jako přinese víc škody než užitku. Ale to je jako jedna věc. Myslím si, že stát má právo si kontrolovat a hlídat prostředí, včetně webů, který evidentně vedou k protistátním aktivitám. Jo, to znamená, jsou nějakým ohrožením bezpečnosti státu, což si myslím, že právě weby jako Sputnik a podobně. Ale to je něco jiného, to není prostě fórum. Jo? To jako, tady se bavíme prostě o mediálním nástroji mocnosti, která nás před rokem dala na seznam vlastně nepřátel. Dneska už tam teda naštěstí nejsme sami s Američanama, je tam půlka světa. Takže tady z toho hlediska si myslím, že je to naprosto legitimní. Ale představa, že budeme jako projíždět internet a zakazovat jako naprostý nesmysly, nemá to cenu, protože vzniknou ve facebookové skupiny, jo? Vzniknou prostě instagramové účty, vzniknou youtubeové kanály a tak dále. To jako nevyřešíte. U té krize důvěry, ta krize důvěry je spojená s tím, co já jsem jako tady trošku naznačil. No jasně, že oni budou kvést v momentě, kdy je krize důvěry, protože my nedůvěřujeme těm zavedeným institucím a nástrojům. Institucí není jenom úřad nebo škola, ale institucí je i věda. A jestliže prostě my té vědě nevěříme, tak jak se s ní tady pracuje, tak je celkem pochopitelné, že budeme hledat tu alternativu. Nejlepší obrana, jak tohleto dělat, je, tedy kromě nějaké mediální výchovy, tak je jako skutečně získat důvěru institucí. A tak když se podíváte na země, které, řekněme, v tomhletom boji jsou relativně úspěšné, tak to není jenom proto, že mají dobrou mediální výchovu. Teď mluvím o skandinávských zemích. Ale to jsou země, které tradičně mají zdaleka největší důvěru v instituce. Ve vládu, ve školský systém, v soudní systém, což zvlášť v České republice po posledních událostech, a samozřejmě ve vědu. Jo, Michal říkal, že já se zabývám bezvědectvím a já mám české bezvědectví rád, protože, jak s oblibou říkám, antropologové mají svoji Papuánovou Guineu a my religionisti máme Českou republiku. A protože pokud chcete v náboženství najít jakoukoliv uchylku, najdete ji tady. A ono to české bezvědectví je takové jako trošku specifické, ale při tom výzkumu já jsem se dostal k datům. Já jsem tak jako tušil, že to bude, ale ty data mě jako vlastně velmi překvapily, protože už poměrně dlouhou dobu v mnoha výzkumech my jsme třeba jednou ze zemí nebo ze společností, kde je nejnižší důvěra ve vědu. Společnost, která se jako definuje, že je ateistická, tak jako v tu řekněme opravdu, můžeme použít ten výraz mainstreamovou vědu, my vlastně máme jako zdaleka nejmenší důvěru. Jo, já si nemyslím, že by to bylo tím, že my bychom byli jako čistě iracionální, ale je to přesně do toho, že ta věda zapadá do toho konglomerátu těch institucí mainstreamových, kterými prostě nevěříme. Takže se to sveze tímhletím způsobem a zjistíte, že vlastně jako podobné problémy mají i jiné země toho východního bloku, my v tom nejsme sami. Protože tam ta krize důvěry je stejně obrovská, ale stejně tak je to v některých západních zemích. Jo? Když se prostě podíváte na západ od nás, stačí jenom Rakousko. Oni prochází, my máme pocit, že to Rakousko je jako vzor, ale když se budete bavit s Rakušanama, tak ta situace je tam vlastně v mnoha ohledech velmi podobná. Oni si taky prochází velmi velkou krizí důvěry.
jo, a soudní systém, v politický systém, zejména v posledních letech. A kolegové z Vídeňské univerzity, se kterými já jsem v poměrně čelém kontaktu, tak říkali, no, a teď říkali, no, vy to u vás nemáte, a začali mi prostě vyprávět úplně v podstatě ty samé příběhy s konspiračními záležitostmi, s alternativními věcmi, které prostě my známe z České republiky. A když jsme se pak bavili, tak jsme zjistili, že jo, že tam opravdu dochází k nějaký krizi důvěry. Takže to je asi věc, kterou bych bral tady z toho hlediska jako, skutečně klíčovou. Když se ta krize obnoví, tak pak to bude líp. No, ale to je samozřejmě otázka pro někoho jiného, no, jak ji obnovit. Tak ještě bych se na to samé zeptal v podstatě tebe, jak naložit s dezinformačními weby a případně se vyjádřit k tomu tématu té krize důvěry. No. No, já myslím, že můžu navázat tím, co už to v podstatě padlo, že určitě tu krizi, jako, teda tu důvěru neobnovíme tím, že začneme ty věci zakazovat. To si myslím, že je úplně jakoby evidentní. Jedna věc je, nebo kdybych jako odpověděla čistě z akademického hlediska, ono to do jisté míry funguje v rámci té logiky toho, jak fungují třeba ty sociální sítě, tak třeba ta takzvaná deplatformizace těch jako vhodně viditelných konspirátorů je účinná, protože prostě oni zmizí z toho mainstreamového prostoru, trvá jim nějakou dobu, než si jakoby vybudují třeba nějaký ten alternativní prostor. Takže ono jako čistě technicky to je účinné, ale zároveň my v tuhle chvíli vlastně nemáme proto nastavený vůbec žádný pravidla. Tak jak se to třeba stalo teď, tak se to stalo vlastně úplně jakoby ad hoc z mého pohledu velmi netransparentně. Takže třeba i právě potom pro ty lidi, když se zase budeme bavit o těch lidech na Mimi Bazaru, tak oni ty pravidla taky nemají. Oni sami potom vlastně jakoby neví, za co můžou nebo nemůžou být postihováni. Pak prostě někdo, kdo je u nich velmi populární osoba, tak mu někdo smaže video z YouTube, příklad, že jo, s Jaroslavem Duškem třeba. A to v těch lidech samozřejmě potom jakoby vyvolává zase ten pocit toho, takže my jsme tady teď vlastně jakoby ty utlačovaný a o to víc vlastně si musíme budovat ten svůj prostor a o to víc vlastně musíme jako si bránit ten světonázor. Takže z dlouhodobého, podle mě to může fungovat ve chvíli, kdy jsou velmi transparentně nastavená pravidla a ty pravidla třeba, ty rozhodnutí o tom, kdy ty pravidla byly překročený nebo ne, dělají výhradně soudy a ne nikdo jiný, aby to prostě bylo v rámci právního státu. Což se teď nestalo, navíc přesně důvěra v soudy byla otřesená asi tak jako tak. Takže to myslím, že na tomhle se asi vlastně shodneme. No. A zároveň já si myslím, že na závěr je ještě jakoby důležitý upozornit, že ono to zvenku vypadá, že to je nějaký vlastně strašně šíleně velký problém, ty konspirační teorie. Ale ona je to nějaká fakt jako měřitelně, je to hrozně malá část společnosti. A i třeba těch lidí, kteří to šíří na těch sítích, jakoby to tvrdé jádro, které to aktivně šíří, kteří v tom prostě jedou, mají na tom třeba i postavený nějaký biznis, to jsou fakt jako jednotky procent, možná ani ne, těch je hrozně málo. Ale je tady spoustu těch lidí, kteří jsou nějakým způsobem zasaženi tou krizí té nedůvěry, kteří prostě sem tam si něco přečtou, sem tam něco nazdílí, ale v zásadě si klidně i jako pustí Českou televizi a Český rozhlas a nějak prostě se snaží v tom zorientovat. A to jsou jakoby ty nalomený lidi uprostřed, kterým, když se vypnou ty alternativní zdroje těch informací, tak jediné, co to v nich zase může vyvolat, je aha, tak ale tohle už je opravdu podezřelý. Tak tím bych to asi ukončila. Tak. Já jsem rád, že skončila takřka má moderátorská role postupně, ale jistě, nebo teď už můžu jenom moderovat tu vaši diskuzi a vaše dotazy. Já už se na nic ptát nebudu a teď je prostor pro vás. Pokud se chcete někdo zeptat našich hostů na nějaké dotazy, které by vás zajímaly, tak rozhodně máte prostor. Tak já bych se chtěl zeptat. Jak tady pán mluvil o ty nízký důvěře ve vědu, čím si to vysvětlujete? Jo, já vám uvedu takový příklad negativní, který může být trošku jako příčinou. Český rozhlas měl někde před 14 lety stanici, která se jmenovala Leonardo. A ta, nevím, jestli to znáte. Znám. To je, byla stanice, která se věnovala technice, vědě, nebyla tam žádná hudba, nebyl tam žádný sport. A já jsem to velice rád poslouchal a považoval jsem to za generální jako věc. Prostě oni to zrušili a to je, myslím, jeden takový ten příspěvek pro to, proč ta věda u nás nemá to správné místo. No, já bych tady v tom možná byl trošku skeptický, protože asi by byla otázka, kolik lidí
tu stanici poslouchalo. Takhle, jestli vám můžu do toho skočit. Tady nejde o to, aby to poslouchalo 5 milionů lidí. Tady jde o to, aby to fungovalo. Aby ten hlas ty vědy v té společnosti byl. Tady nejde o to, aby to poslouchali miliony lidí. Ale aby se časem, například za 10, za 15 let, postupně ty lidi pomalinko přibývali. Tomu, aby se to na to namohovalo. Aby ta možnost tady byla v tom veřejném prostoru. Já myslím, že jako ona je, takovýhle pořady existují. Ona vlastně to převzal Český rozhlas Plus. Ale teďka k té otázce, kde ta nedůvěra vzniká. No to je, jako, jak se říká, to je otázka za milion. No. Protože, nebo odpověď za milion. Já si nemyslím, že by to jako opravdu bylo dáno tím, že my bychom byli nějak jako víc iracionálnější, než byli naši předci, kteří, řekněme, té vědě víc důvěřovali. Ale že je to opravdu důsledek toho, že ta věda jako instituce je vnímaná jako součást toho, co se označuje jako mainstreamový svět. Jo. Což je třeba mimo jiné, jako já to pozoruju na jednom fenoménu, a to jsou církve. To je takový český paradox. Protože my sice jako máme velkou nedůvěru v církve, ale zároveň ty církve vnímáme jako součást mainstreamu. Proto v ní máme, to je jako koloběh, proto v ní máme nedůvěru. Jo? Protože vlastně, a máme tohle, to je v zásadě, jako když se na to podíváte, tak je to takový trošku součást českého narrativu už od vzniku Československa. A tohle může hrát svoji roli. Jo? V momentě, kdy jako se naruší důvěra, ty politické instituce, ty každodenní věci, vidíte, že to nefunguje, tak ona ta nedůvěra je opravdu jako sněď, ta se strašně rychle začne jako rozrůstat právě k těm dalším věcím, které my bychom ani nevnímali jako součást mainstreamu. No ale my přeci víme, že ta věda se učí na školách. Ty školy jsou státní. Jo? Ty někdo koordinuje, takže to je svázaný se státem. Tak já si dodnes pamatuju, mimo jiné, že na debatu jednoho, to byl vlastně manžel naší kamarádky Švýcar, který byl úplně jako poblázněný, a v roce 2012, když se jako očekával konec světa, jeden z mnoha, tak on jako opravdu s kamarádama nakoupil nějaký pozemky v Alpách, nakupovali zlato, platinu, zakopávali čočku, protože to je Švýcar, tak samozřejmě v Trezoru měli kvér, že jo, protože to tam mají všichni, takže se jako chodili trénovat a tak. A začal mi hrozně vysvětlovat, jak opravdu dojde k tomu konci světa. Protože toho 21. prosince se všechny ty planety v sluneční soustavě postaví za sebe, tím se teda hrozně zvedne gravitace a roztrhne se Země. Já jsem na něj koukal, říkám, to je fyzika 6. třídy, že jo? A on říkal, no ale vy máte vymletou školu z toho komunismu, hlavu z toho komunismu. Jo. Pravděpodobně úplně to samý se dělá ve fyzice jako švýcarský. To nevím, čeho oni to mají vymletý, jestli z čokolády nebo z sejra. Netuším, ale ta odpověď by byla stejná. A teď ona jenom ale opravdu vážně říká, že ta země, když se roztrhne, tak ale ty Alpy zůstanou. A ten kus těch jako Alp poletí tím vesmírem. A pozor, to ví on a ty jeho kámoši, kteří tam mají zakopanou tu čočku. A ještě to věděli všichni ty Sorošové. Ty jsou o tom seznámený a ty teda, proto oni mají ty vily v těch Alpách. Tam oni se nastěhují na ten prosinec. Do toho Davosu a tam. Protože poletějí. Jo, všechno ostatní, ale tyhle ty poletějí. A budou to mít super, protože letějí v Alpách. A vůbec mu to jako nepřijde divný. A když se s ním pak bavíte, tak to je jako, on opravdu nevěří ničemu. A nejparadoxnější na tom bylo, že on se živil jako opravář, on byl jemný mechanik, strojař a živil se jako opravář zdravotnických přístrojů. Technik. Jako opravdu racionálně uvažující, jako by tady z toho hlediska racionálně uvažující člověk. A tohle vám byl schopen říct? Jo? A bylo vidět, že on opravdu jako v ten systém nedůvěřuje vůbec ničemu. Děti nechtěl posílat do školy, jo? Protože tam jim jenom prostě jako vymejou mozky. Jo? Všechno prostě, všichni jsme očipovaní. Takže je to jako komplikovaný, ale souvisí to právě se ztrátou té důvěry. V roce 2012 to nevyšlo, tak se do Alp jezdí neustále každý rok, každou zimu. Pro jistotu. No. Kdo ví, jestli zatím nestáli nějací pronajímatelé tamních chat a spekulanti z pozemky. A nevím, jestli se k tomu chceš vyjádřit. Ne, já s tímhle souhlasím. Já zároveň bych ale chtěla i podpořit tady pána s dotazem, protože
Já si myslím, že bychom měli jako akademici v tomhle trochu střílet do vlastních řad a že ta komunikace vědy v Česku není nějak úplně báječná. Můžeme se jakoby vrátit k tomu příležitostná publicistka. Pro mě je to třeba něco, co se snažím dělat a psát texty, které nejsou jenom akademický, ale dělám to úplně naprosto ve volném čase a rozhodně mě za to na Akademii věd nikdo jako nepochválí a žádný body v RIVu ani nic, prostě impakty za to nejsou. Takže systém, jakoby to, jak funguje věda nejenom v Česku, ale specificky v některých věcech v Česku, to, jak funguje financování vědy, to, co to třeba těm vědcům umožňuje, jak funguje komunikace mezi vědcema a novinářema, je určitě jako jenom asi ne třeba hlavní, ale je to součást problému, tak vás jenom chci podpořit, že si myslím, že v tomhle máte pravdu a že třeba úkol těch veřejnoprávních médií by měl být tuhle roli zastávat a že zrušení Českého rozhlasu Leonardu byla chyba, třeba to si myslím taky. Možná jenom ještě jednu drobnou věc. Teď to bude znít paradoxně, ale podle mě jedna z věcí, která by pomohla obnovit důvěru ve vědu, je mít kvalitní vzdělání typu občanská výchova. Taky. Protože v ten moment vy vlastně jako v těch lidech můžete docela rozumně vytvořit důvěru v ty instituce. A myslím, že to teda pomůže rozhodně víc než zavádění dílem. A další věcí, jako další 12 hodin matematiky, počítačů a podobně. Protože tohle je jedna z věcí, která tady chybí. Jestliže nebudete mít důvěru v ty základní instituce té společnosti, tak můžete jako ty lidi naučit programovat, můžete je naučit prostě dělat klíčenky, můžete je naučit já nevím cokoliv. Ale stejně vám jako tenhle ten Švýcar s tou jemnou mechanikou, on vám skvěle se strojí přístroj, ale zároveň vám bude říkat, že jako roztežený Alpy letěj. Můžu se vás na něco zeptat ještě. Myslíte si, že se třeba na základních a středních školách učí dobře předměty, jako je dějepis, fyzika, ne, chemie? Ne, neučej. A není tam ten zakopaný problém? Je. A říkám to se veškerou. Ale zase se hodně z odpovědností někoho, kdo působí 20 let na pedagogický fakultě. A zase se hodně času věnuje třeba Egyptu, antice a tak. A... No jo, antice se můžete věnovat, ale jakým způsobem, že jo? Myslím, že odpověď zazněla, já bych do toho trochu říznul, protože byl tady ještě další dotaz a další je taky na pořadu dne. Tak, poprosím Romana Valše. Já jsem chtěl takhle na začátku, abych ten dotaz nezapomněl. A mimo jiné, chtěl bych potrhnout to, co říkala paní Hermanová v rámci té komunikace. Já se s tím bohužel setkám v práci dost často. A ten prostor je dneska úplně někde jinde, než si dost často ty lidi myslejí, odkud se to přejímá. Ty informace se berou odinut, než ta skupina, která je dává ven, která by se měla poslouchat, tak kam je dává. A to je první věc. A druhá věc je taky jako jejich srozumitelnost. To je taky druhá věc. Takže to bych chtěl jenom potrhnout a děkuju za to, že jste to zmínila. A já se teď vrátím k té krizi té důvěry, o které jsme se tady bavili. Protože na jedné přednášce na Univerzitě Karlově byla na tohleto téma, právě tam byla ta přednáška. A tam to bylo vysvětlené tím, nebo respektive přednášející, já si už nepamatuju bohužel jméno, ale přednášející to tam vzal hodně, vztahnul to k nám, jenom k Čechům, proto mě zaujalo to, že vy to tady zmiňujete v rámci i jiných národů, jako třeba Rakousko, Švýcarsko, nebo národy od nás na východ. On to stahoval čistě k nám, říkal, že to je čistě náš problém a že to stahuje k tomu, když už náš stát vznikal, že my jsme měli potřebu a museli, aby jsme vznikli, tak jsme se museli vymezit vůči těm institucím, které tady byly, Rakousko, Uhersko a jiný. A vždycky už se to potom s náma stáhlo, protože na tom to postavil Masaryk, na tom vymezení vůči těm institucím a ta jeho politika tam byla na základě tohohle z toho celá postavena. Pak se to s náma táhlo v rámci kultury, Švejka a jiných, až vlastně po komunisty, kdy tam asi nikdo nemohl mít důvěru v to a zkrátka v to opírá tu nedůvěru dlouholetou a už historicky na základě vzniku té České republiky v té instituce, politiky a všeobecně. Stotožňujete se s tím teda? Nebo je tam něco z toho pravdy? No, já jednak jsem vždycky jako velmi opatrný k tomu, když se řekne, že je něco specificky českýho. My nežijeme ve vzduchoprázdnu. A řekl bych, že pokud jsou nějaký trendy, jak jsou obecnější. To je jedna věc. Druhá věc,
části je to pravda, co se týče vlastně těch příčin u nás, ale ty příčiny jsou podobné i jinde. Když se podíváte na to, jak vznikal celý ten středo- a východoevropský region, tak on vždycky vlastně, on v zásadě vznikl po tom, že se rozpadly ty velký nadnárodní impéria. A vymezovalo se to, Poláci se vymezovali vůči Němcům a Rusům, Rumuni se vymezovali vůči Maďarům, Srbové se vymezovali vůči Maďarům a Rakušanům a tak dále a tak dále. Jo. Takže ono to vymezování bylo vždycky. U toho Masaryka je ještě paradoxní jedna věc, on se vymezoval vůči Rakousku, ale kompletně jsme převzali celý rakouský státní aparát a celou rakouskou legislativu. Takže ona to byla taková jako specifická hra. Ten stát vlastně, jako, tam se sundali ty orlíčci. Jo, jako a přišlo se s nějakým jako novým narativem, který teda z mýho hlediska byl ještě úžasný v tom, že v tom národě, kde byla většina katolíků, tak byl antikatolický. A to byla jedna z příčin toho, proč ten stát vlastně jako se začal rozpadat, protože ty Slováci prostě jako, a oni to opravdu od těch 30. let říkají, jako my s těma českýma husitama a ateistama nechceme mít nic společného, jakkoliv i většina lidí v Čechách byli vlastně katolíci. No, takže tam byla celá řada další věcí, ale vy tyhle ty krizi důvěry najdete opravdu jinde, najdete i v tom Rakousku, který má úplně stejný problém. Jak to Rakousko vlastně do druhé světové války jako řešilo, co to je? Je to samostatný stát, je to součást Německa. Po druhé světové válce, že jo, dodnes má, jako oni jsou první oběť toho nacistického Německa, nebo jsou spolupachatel? To tam furt jako rezonuje. Když se podíváte na Francii, no, tam jsou většině s něčím nespokojení. Jo, tam prostě jako ta krize důvěry, a to taky vidíte, tam se tradičně vlastně už nějakých 20 let do druhého kola prezidentských voleb dostává nějaký kandidát, který opak nakonec teda zvolí, protože se všichni vyděsej, a kandidát Fronty National. Jo, nebo jak se to teďka jmenuje. Dřív to byl otec, dneska je to dcera. Jo, ale v zásadě furt je to samý. Podívejte se na Holandsko. I to vlastně prochází nějakou jako krizí důvěry. Velká Británie. Jako o čem byl Brexit? Brexit byl o tom, že tam byla nějaká skupina, která jako vlastně opravdu jako měla pocit, že ten stát totálně selhává. Skočila na ten narativ toho, že za to může ten Brusel. Ještě se to jako rozjelo těma věcma, jak kolik teda oni platí týdně na do Bruselu peníze a kolik stojí zdravotnictví a tak dále. Takže to opravdu není jenom naše záležitost. Každý ten stát má ale nějakou jinou cestu, jak se k té nedůvěře dostává. Tak můžeme další otázku, já jenom zase vstoupím jako ještě mezi tím do toho prostoru, abych potom nemusel dlouho povídat u toho křestu, o tom časopisu, tak vstoupím v roli manažera tentokrát opět, nebo nějakého propagátora toho časopisu. My na tady to téma i navazujeme, máme zase radostné téma, takové pozitivní, jako druhého čísla Zánik západu s otazníkem a jsou tam různé debaty, že Grupník právě má text o nějakém neliberálním obratu ve střední a východní Evropě, o nástupu populismu a nějakých tady těchto věcech, plus tam bude tematika kulturních válek a podobně. Takže ta debata za třeba takové dva měsíce tady může pokračovat i v tomhletom duchu. Ale poprosil bych teda o ten další dotaz. Tak já bych chtěl, k tomu měl pár poznámek. Na začátek bych chtěl říct, že určitě je důležitý, a oceňuji to, že to prostě někdo zkoumá, jako jak to vzniká ty konspirační teorie, a i že se zabývá těma třeba některýma těma opravdu bizarníma věcma, kterým se tady můžeme zasmát a tak. Ale na druhou stranu si myslím, že přesto všechno většinou ty konspirační teorie mají nějaký vlastně reálný jádro. Tím nechci říct, že by jako teorie platily, ale mají nějaký reálný jádro v tom smyslu, že se v tom prostě ukazuje nebo zračí nějaký sociální protest, vůbec ta sociální problematika, která tady byla oběma řečníky zmiňovaná vlastně. Nebo například v tom, když byl zmiňovaný ten 89., tak třeba pocit nějaký ukradený demokracie nebo ztracených jistot. I vlastně v tom, co zmiňoval pan Václavík, v tom globálním rozměru, to, co rezonuje, v tom globálním rozměru by zmiňoval to Francii a tak dále. Ale my bychom se taky měli asi podívat, a nikde jsem to, možná mě opravte, když tak mě řekněte, kde se o tom psalo, nebo kde o tom, kdo mluvil v podcastu, ale přišlo mi, že se tak moc neřeší to, co je vlastně jako účelem nebo dopadem těch konspiračních teorií. Já tady nechci vytvářet konspirační teorii o konspiračních teoriích. Asi jako by prostě nevím, pokud ty data nejsou, nebo já jako rozhodně takhle nemám. Přesně nevím. Ale vlastně přijde mi, že určitým jako účelem, ať už vědomým nebo nevědomým, těch konspiračních teorií je vlastně určitá kanalizace
problémů současné společnosti a v posledku vlastně tohoto systému, který prošel určitým vývojem, samozřejmě, ale ty problémy vlastně si nese sebou furt ty stejný systémový, ekonomický a sociální problémy. A ty konspirační teorie si všimněte, že vlastně často kanalizují právě hněv těch lidí, který se snaží na ty konspirační teorie vlastně nalákat. Jo, vlastně v jistým určitým jako pohledu by se na to, když tady byl, zazněl i ten hlas religionisty, by se na ně dalo pohlížet jako vlastně na to, co bylo pro Marxe náboženství, vlastně jako ten povzdech toho utlačeného tvora, cit toho bezcitného světa, že jo. Prostě ten duch bezduchých poměrů, jak to prostě nazval. Jo, jak je v tom vidět ten rozpor? To znamená, na jednu stranu to je určitá berlička, byť falešná pro ty lidi, která neplatí jako, hrozně neplatí jako teorie, a na druhou stranu a pomáhá jim jako svým způsobem přežít, prostě aby se z toho nezbláznili ze všeho, a na druhou stranu ale svádí jako na to z cestí, ne to jako vyřešit problém, ty systémové problémy, ale zachovat ten systém s tím, aby oni s tím vlastně jakoby neměli vůbec možnost nic dělat. A to je vlastně velká slabina těch konspiračních teorií, které se tváří vlastně hrozně většinou hrozně radikálně, antisystémově a tak dále, ale vlastně jim chybí jakýkoliv systémový pohled nebo i vlastně nějaká ta jako logická struktura, která by se dala z vědeckého pohledu jako vlastně nějak uplatnit. A vlastně i společenská, nebo na to špat nějaká jako třídní analýza. Možná to utněme, protože je to dlouhá otázka i spoustu jako podnětů, nebo jestli můžem, a když tak třeba doplnit, byla tam zatím tečka, tak jsem si dovolil do toho zase říznout. Já si myslím, že, nebo na mě i třeba ten tvůj text způsobí, že to tam jako rozhodně takhle zjednodušené není, že naopak jako začínáš ten název svůj věci, které dávají smysl, takže vlastně není to tak, že by došlo jenom k tomu, že by se nějakým konspiračním teoriím tady vlastně někdo ať už vysmíval nebo je zjednodušoval, ale že vlastně je tam ten otazník velký, že tady systém má nějaký jako problém, nebo jak to zjednodušit? No, jo, já jako vlastně souhlasím s celou tou první částí toho, co jste řekli. Já myslím, že je naprosto legitimní se dívat na konspirační teorie jako na nějaký druh sociální kritiky. Já si dokonce myslím, že je to jako nejplodnější způsob, jak se na ně dívat. A v podstatě si myslím, že když třeba mluvíme o té krizi důvěry, že mluvíme o jakoby velmi podobných věcech, že prostě mluvíme o tom, že ty konspirační teorie vyjadřují nějakou nespokojenost s tím, jak ten systém funguje, ale to je samozřejmě naprosto legitimní. A i ty konspirační teorie můžou být vlastně legitimním nástrojem, jak to dělat. A o tomhle třeba hrozně dobře mluví folklorista z Filozofické fakulty Petr Janeček, který ve svých knížkách docela dobře ukazuje, jak tady tu funkci právě dřív plnili různý takový ty urban legends a různý prostě ten městský folklor. A v podstatě v době internetu máme tenhle typ těch konspiračních teorií, o kterých se tady dneska bavíme. A já si myslím, že jo, že to je ano, že se na ně díváme z hlediska toho, jakou plní funkci, prostě vyjadřování nějaký společenský frustrace, která má naprosto reální příčiny. A pro mě i ten příklad s těmi Mimi Bazarem je ale přesně tohodle příkladem. Tak jasně, že jako společenská frustrace matek na mateřský v Česku má strašně moc reálných příčin, který si dokážeme pojmenovat, akorát je nedokážeme řešit. Takže to si myslím, že je úplně legitimní. Zároveň já teda úplně nesouhlasím s tím, jakože třeba potom ty konspirační narrativy nebo třeba hnutí, kdybychom se bavili třeba o něčem už typu jako QAnon, což už je fakt nějakým způsobem vlastně hnutí, tak že to jako není logický, nebo že to nemá žádnou propracovanou strukturu. Ono to má prostě jenom úplně jinou logiku, než na jakou my jsme zvyklí, ale to je jako velmi funkční systém, který je vlastně. Já, co jsem schopná pozorovat u těch lidí, tak ono je to spíš nějaký jakoby moment na základě tady té třeba frustrace, na základě i toho, že je nedostatek jakoby nástrojů, jak legitimně vyjadřovat tu kritiku, které by byly brané v té společnosti vážně, tak dojde k nějakému příklonu třeba k těm konspiračním vysvětlením a pak dojde k určitému se jakoby předsvaknutí do toho konspiračního způsobu přemýšlení. Ale ten má opravdu velmi koherentní vnitřní logiku a těm lidem vysvětluje lecos a vysvětluje jim to mnohem lépe, než jim to vysvětluje třeba západní věda. Ale není to proto, že by ty lidi nebyli třeba schopní pobrat tu západní vědu, nebo by prostě ji neznali, nebo by byli prostě blbí, ale je to proto, že jim v tu chvíli tady to konspirační vysvětlení opravdu naprosto zapadá a dává jim smysl a je velmi, velmi logické, víc než cokoliv jiného. Tak
Já jenom ještě k tomu tři poznámky. Nejsem psycholog, ale kognitivní psychologie upozorňuje na to, že my si můžeme strašně krásně o našem myšlení a přemýšlení myslet, jak je jako skvělé, nekonečné a úžasné, ale ono má nějaké limity a má nějaké nastavení. Prostě ten mozek vlastně do jisté míry funguje jako počítač s nějakým softwarem. A jedna z těch věcí, na kterou ti psychologové upozorňují, že vlastně častokrát je pro nás mnohem důležitější najít příčinu než řešení problému. Jo, protože ta příčina nás vlastně jakoby osvobozuje. My víme, kdo za to může, to nám stačí a už nemusíme vlastně hledat nějaký řešení. Ty konspirační teorie tohle umějí skvěle. Oni vám vlastně jako řeknou velmi, velmi srozumitelně, kde je ta příčina, kdo za to může. To je jedna věc. A druhá věc, ty konspirační teorie se objevují nejenom v momentě, kdy je vlastně nějaká krize důvěry, ale kdy řekněme, ten svět starý nějak jako mizí a objevuje se nový svět, který je strašně složitý v mnoha ohledech. A když se na to podíváte, tak vlastně jako velmi často zatím, nebo nějak naslouchají těm konspiračním teoriím buď lidé, kteří nějak jako dojeli na komplikovanost toho světa, třeba globalizaci, a nebo kdo mají pocit, že vlastně jako nemají dostatečně adekvátní místo v tom světě. Jo, jakkoliv vlastně jsou edukovaní, jsou jako připravení, tak jsou jako frustrovaní z toho, že vlastně ty očekávání, které oni měli, nebyly naplněny. A ty konspirační teorie vám vlastně jako umějí dát relativně srozumitelnou, jako srozumitelný výklad, nějaký rámec, existenční bezpečí, jako rámec bezpečí. A třetí věc, a to já bych rád potrhl to, co už tady zaznělo. Oni opravdu ty teorie nejsou iracionální. Já jako v zásadě, já když vidím mnohé teorie, tak jako já neznám vlastně silnější mechanistický a kauzální výklad věcí, než jsou ty teorie. Protože ta teorie vám vlastně říká, pokud nastane bod, pokud nastane situace A, nastane situace B, pak nastane situace C, ale samozřejmě oni nezohledňují to, co všichni víme, že existuje. A to je nějaká náhoda. Jo, to jsou nějaký drobný fluktuace. A oni fungují v tomhle systému, který je vlastně strašně racionální. To, co vy jste říkal, že zatím vlastně může být i nějaká pravda, to není jenom ta sociální frustrace, protože jako my máme nějakou zkušenost, konec konců to tady zaznělo, nějaký elity jsou, tak proč by to zrovna jako nemohly být elity v QAnon, nějaká parta prostě pedofilních demokratů, kteří se scházejí v pizzerii. Jo, jako proč ne? Já vám to jako přijde absurdní, ale tady z toho hlediska, tak jako mohlo by to jako nějak být. Jo, celá řada jako další věcí, chemtrails a nějaký podobně věci, jako my známe vlastně, že jsou nějaké jako látky, manipulace, někde něco, tak proč by to nemohlo být tímhle způsobem? Jakkoliv můžete stokrát vysvětlovat, že prostě je to zase jednoduchý příklad fyziky sedmý třídy, je to nějaká kondenzace, jo, ale jako nějaký základ v tom, jako v tom být může. To je stejná argumentace, jako mi říkal ten Švýcár. On mi neříkal, přiletí draka, roztrhne země kouly, protože věděl, že to je jako fakt blbost. Jo, ale on mi řekl, hele, jako gravitaci všichni známe, ne přeci? Tak jako mechanicky dovedu uvažovat, takže když ty planety se vstoupnou za sebe, tak se ta gravitace přece sčítá, ne? A jemu nevysvětlíte, že tam to funguje jinak. Tak jako tady z toho hlediska, jako mu říkají, je to přece jako reálný základ. Takže já bych tady s tím byl velmi opatrný, protože v momentě, kdy to řeknete, hodíte to přesně do toho, a teď já vím, že jste to takhle nemyslel, do toho kanálu, do toho odpadku, že to je opravdu jako něco, tak vlastně neporozumíme těm motivům těch lidí. Tomu, co vlastně potřebují a jak to potřebují, k čemu to slouží. A my ale potřebujeme tomu porozumět, abychom vlastně jako věděli, co udělat. Protože to, co tady zaznělo, pokud něco neuděláme, anebo to budeme dělat blbě, tak jenom se bude vlastně prohlubovat ta nedůvěra. A ono to opravdu častokrát je, že najednou ty lidi si řeknou, aha, a oni to opravdu jako zakázali, možná na tom něco bude. Proč by to zakazovali? Že to je jako úplně vlastně jako klasická reakce. Proč to stáhli? Jo? Protože to je blbost, no to je jedna varianta. A nebo protože to říká pravdu. Jo? Teď je to úplně nejúžasnější, jestli chcete mít jako kliky na tom Facebooku, napište na to, přečtěte, než se to stáhne, nebo než to zakážou. To je úplně nejlepší reklama, kterou uděláte. Tak, já si myslím... Já bych poprosil, že čas se nám krátí, jestli bychom mohli nechat i nějaké další debaty, klidně večer může pokračovat a nemůžeme tady držet ani kameramana, ani obsazovat tento prostor, ale máme zamluvený i další prostor. Je spousta dotazů, takže můžeme pokračovat, za co jsme moc rádi. A já myslím, že časoprostor v knihkupectví antikvariátu Fritz se nám blíží ke konci a byl tady jeden dotaz, který jsem zaznamenal jako jeden z prvních, tak doufám, že se nepletu.
Tak ten dotaz byl opravdu krátký a víceméně souvisí s tím, že jak jste tady zmínili, že ty konspirační teorie se dejme tomu více týkají žen. Mě by naopak zajímalo, jestli je nějaká konspirační teorie nebo třeba oblast konspiračních teorií, která se může týkat více mužů a případně její zdůvodnění, proč se to týká. Více mužů bude asi potom i když jednoduché. To je možná spíš na mě. Já myslím, že ono to úplně není tak, že bychom měli nějak jakoby statisticky prokázaný, že se to více týká žen. Určitý druh toho jakoby konspiračního prostředí, zvláště toho, které je jakoby navázané třeba na tu ezoteriku, na tu alternativní spiritualitu, tak tam jakoby existuje spousta různých jakoby sociologických vysvětlení toho, proč se v tomhle prostředí pohybují ženy. Na druhou stranu, třeba když se podíváme na ten QAnon a na nějaký hnutí, které už jsou potom opravdu jakoby spolitizovaný a jsou nějakým způsobem navázaný na politickou scénu, tak většinou v jejich čele stojí naopak muži a ty, to, co se jakoby netýká třeba té, té jakoby individuální role lidí a té osobní spirituality, ale to, co se týká těch velkých politických narrativů, tak tam už to ty ženy muži zdaleka jako není tak jednoznačné. A většina těch aktivních šiřitelů dezinformací a konspirací na českém internetu jsou muži. Takže tam je ještě jakoby rozdíl mezi tím, kdo to aktivně šíří s nějakou politickou agendou a kdo to potom třeba diskutuje v rámci nějaké uzavřené skupiny. Takže, ale myslím, že i tohle, to, co tady říkám, že ho zase nějakým způsobem kopíruje jakoby genderové stereotypy, které prostě v té společnosti máme. Ženy komentují ty domácí věci, muži komentují tu politiku. Takže ono, bohužel v těch konspiracích je to podobné. Já to můžu potvrdit. Ty konspirace, které jsou vlastně spojené s mocí, ovládáním, to znamená jako velmi často takový to jako spiknutí těch mocných, všichni ty židozednáři a podobně, tak to bývá velmi často mužská záležitost. Ale pak to je jenom tím perlička na závěr, že na druhou stranu takové ty mužské ezoterické konspirační kruhy, tak ty jsou podle mě strašně zajímavý a to je ještě Mimi Bazar je úplný nic. Jo, jo, jo. Já jsme z toho ty muže úplně. Souhlasím, já na tu mužskou stránku budu se chodit častěji. Já myslím, že to je krásné zakončení. Já se omlouvám, bylo by tady spousta dotazů. A museli bychom to tady protáhnout na hodně dlouhou dobu. Ale ještě, z čeho asi nemáte teď vůbec radosti, kteří chtěli položit nějaký dotaz, musíme pokřtít to první číslo. Já bych, než pozvu našeho dalšího hosta, posledního, tak bych jenom shrnul, co vás čeká v tom letošním roce. První číslo konspirační teorie, druhé číslo zánik západu, třetí číslo dostáváme se už konečně k něčemu pozitivnímu, kreativita přírody, čtvrté číslo kreativita umělé inteligence a páté číslo svoboda slova. Kromě těch esejů a debat, které začnou od druhého čísla, a tam najdete ukázky z knih, které poskytují nakladatelství, jako je Argo, Host, Paseka, 65. pole a určitě jsem na někoho zapomněl, takže se omlouvám. Potom různé, jako kromě knižních typů ukázek z knih, tak je tam obsah, jako jsou rozhovory, poezie, nějaká krátká proza a podobně. Opět vstupuje manažer, 226 stran, 100 korun, pokud si zaplatíte předplatné. Byli bychom rádi, kdyby jsme tu cenu i snížili, ale uvidíme, jak se nám to podaří, protože jsme zatím vlastně nekomerční projekt a neziskový, opravdu neziskový v silném smyslu slova a zatím nepodpořený žádnými velkými dotacemi a granty a naštěstí hlavním partnerem Technickou univerzitou v Liberci. A proto tady bych při křtu přivítal, nebo bych poprosil, aby pokřtil a pronesl nějaký úvodní přípitek prorektor univerzity, pan docent Pavel Satrapa, který je prorektorem pro informační systémy. Což by na první pohled nemuselo mít úplně takové jako nějakou jako blízkost s tímhletím časopisem. Nicméně,
My tenhle ten časopis a proto i tahle ta sazba a další věci kolem toho se snažíme rozvíjet tak, abychom ty ceny za ty výtisky a za tu práci snižovali. A děláme to pomocí toho, že programátoři Studia Dipozitiv trénují strojové učení, aby automatizovalo některé procesy v sazbě a podobně a vytvářelo redakční systémy, kde ta redakce opravdu může fungovat i v malém měřítku a vydat něco takového za velmi docela jako nízkou cenu, ke které by jinak dosáhly jenom ty velké nakladatelství nebo vydavatelství. Takže i proto si myslím, že je skvělé, že tady je prorektor pro informační systémy. Tak abych možná, abyste měli doma trošku o čem přemýšlet, tak bych se pokusil tady nastínit jednu takovou stručnou konspirační teorii. Dneska odpoledne o 4 hodin v Liberci měl vystoupení pan Lubomír Volný v jedné restauraci. Myslíte si, že to je náhoda? A pokud se týče časopisu, tak já samozřejmě mu přeju, aby měl hodně co nejkrásnějších čísel, hodně zajímavých autorů a inspirativních článků. Takže na jeho zdar. Děkujeme vám za vaši účast a s váma si připijeme v nějaké tady plzeňské hospodě, akorát já neznám to jméno ani tu ulici, protože prostě jsem z Liberce a můžou za to ilumináti. Ve druhém patře máme rezervované celé to druhé patro, takže tam se s váma můžeme přiťuknout. Ještě je to v Moskevské ulici zatím. Kdo ví? A ty výtisky prosím vrátit, ty jsou ještě neprodejní. Protože obsahuje, tohle je vlastně zkušební výtisk. A já ještě řeknu jednu důležitou věc, co jsem neřekl. Rozeběhli jsme web a měli jsme provizorní, dneska už funguje poloprovizorní, nebo jako už jako taková čistá verze, kde bude přibývat postupně různý obsah. Funguje tam už i platební brána, takže si můžete objednávat první číslo, stejně jako celoroční předplatné. A co bych k tomu ještě dodal, to už asi za mě úplně všechno. Jo, a ještě, kdybyste někdo měli zájem o nějaké další akce, tak je tady prezenční listina, vědět něco o Academics, Revue, nebo o tady těch dalších debatách, které chystáme v rámci těch měsíčních cyklů mimo ty letní měsíce. Tak jo, moc krát vám děkujeme za pozornost i vám u obrazovek komputeru.